Další věc, na kterou jsem tento týden narazila, jsou chyby v pojistných smlouvách, a to zejména v životních smlouvách nebo v úrazovkách. Seděla jsem s klientkou a všimla jsem si jedné věci. Ve zdravotním dotazníku byly zadané docela nestandardní údaje. Klientka vypadala asi tak jako já a měla uvedenou váhu 65 kg a výšku 165 cm. Realita je taková, že má 175 cm a 120 kg. Ptala jsem se jenom, jestli o tom vůbec ví, jestli tahle částka tam je, nebo tyhle míry jsou tam zadané správně. A koukala na mě docela překvapeně. Já říkám, hele, váha je možná, že člověk přibere, ale co ta výška, těch 10 cm rozdíl? Jak by se vlastně stavila k tomuto pojišťovna? No, pokud by zjistila, že ty údaje jsou uvedené špatně, jakože v tomhle případě rozhodně je to jednoduše dohledatelné, tak by mohla krátit pojistné plnění. Takže bacha na to, ať máte údaje ve smlouvách správně a platíte za to, za co doopravdy potom od pojišťovny dostanete peníze.